Víc. Hodně. Víc. 60 něco? 62? 44. Ty vole. Kurňa. Míň. Viac. 55. Víc. Víme si kolik. Víc. 52. Víc. Bude míň. 34. Víc. Víc. 42. 44. Víc. 48. 44. Skoro. To bude víc. 18. Víc. 17, 20. Míň. Míň. O jeden. 11. Víc. 20. Víc. 19. Více. Jaci. Víc. Teď jde na tebe. Startuji asi ve více nebo méně 60 závodů. Méně. 48. 52. Méně. Méně. Těch 30, něco takového. Méně. 45. Méně. 58. 48. Míň. 55. 52. Ty. Více. O trošku víc. Méně. 54. 52. OK. Víc. 63. Méně. Méně takových 32. 52. Dokonce, ale vím, že to je 3 sezóny, myslím, co jezdí. Nějak tak. Víc. 104. 52. Slabej. Méně. 10, 12. 19. Míň. 12, 15, něco to. OK. Míň. 18. Víckrát. 25. 19. Míň. 17. Míňkrát. 16. Míňkrát. A méněj. 14. To už je zahodnější. Míň. 18. Víckrát. 27. Míň 19. Jenom. Já bych jen nic mohl.